Nazdar Bazar, vítám fanoušky Gambrinus ligy a také příznivce Bohemians 1905 nebo Viktorky Plzeň, protože k souboji těchto dvou týmů se právě dnes už schyluje. Karel Šíp má trochu obavy z toho, jak se dnešní zápas vyvrbí, ale na druhou stranu máme tady Matuše Kozáčika, ten by měl podržet. Dříve oblékal dnes Plzně, dnes už bude hrát proti svému bývalému klubu, ale tak to ve fotbale chodí. Takže jdeme na to. Viktorka má také silný ofenzivní kádr, tady hlavní hvězda Bohemky Michal Šmucr. Já věřím, že se prosadí, ale pomoc mu budou muset také hlavně spoluhráči. Není to jen o jednom týmu, o jednom hráči, je to o celém týmu. Asi takhle bych to vyjádřil. No, na penalty tam máme jiného specialistu, ale proč si to nevyzkoušet? Tak jdem na to. Atmosféra vždy na českých stadionech spíše připomíná někdy hřbitovní místa, ale občas je to velmi bouřlivé. Tak uvidíme dnes. Moc se mi nelíbí to, když slyšíte jednoho jedince, jak tam na vás řve ty blbečku a všichni to slyší, protože jsem příznivcem těch velkých stadionů, kde je úplně jiná atmosféra, taky samozřejmě vstupné za úplně jiné peníze. A teď už sledujme naše dva kapitány. Velmi zkušené, jak Pavel Horvát, tak Antonín Panenka. No a Karel Šíp vykoumal nějak takhle sestavu Bohemky. 4-5-1. Silná záloha, jeden hrot a vysocí stopeři. Tak a teď Viktorie Plzeň, Pavel Vrba sází na klasiku, 4-2-3-1, stále Pavel Vrba je koučem Plzně, no a Pakoš na hrotu. Jak moc ho bude doplňovat Pavel Horvát, už ne asi rychlostně, ale více dynamicky a hlavně přesnými přihrávkami. Ale Bohemka určitě nebude chtít se zostudit na domácím hřišti a předvést taky něco dopředu, ale by chtělo trochu pečlivěji bránit samozřejmě, aby z toho nebyl nějaký malý Rindříšek. Šek se dostal k balónu, ale taky o něj rychle přišel. Tohle je vlastně naše premiéra v dělíčku a myslím si, že naši borci ještě nejsou úplně tak zžití s trávníkem atd., protože absolvovali jeden zápas v Edenu, který skončil nerozhodně, ale ještě sezona teprve začíná, takže je potřeba se sehrát se spoluhráči. Jindříšek, ten se tlačí velmi pilně. No a první vážná situace řešil gólman Bolek. Kolář. Jsou opravdu všechno téměř reprezentační hráči, Daniel Kolář. Občas se na něj snáší kritika, ale co teď, Růžička? No tak na toho se v první chvíli snášely opěvné pokřiky, ale potom dost zmrvil tu jeho střelu. Takže z toho zatím není vůbec nic. Ať
píše Greitoral, to je univerzální hráč. Může se pohybovat jak na kraji obrany, tak zálohy. Tonda Panenka, ten má skvělé pasy do šestnáctky. Šmucer tam byl o kousek déle. Teď už tam byl včas. 19, číslo 19, minuta 21, no a poprvé se raduje Bohemka. Myslím, že Čičovský tomu tam uklouzl balón přímo od nohy a se hold nesmí stávat takovéhle malichernosti. V tomto může stát Viktorii cenné body v konečném zúčtování. Myslím, že tohle by nemusela být úplně špatná sezóna pro Bohemians. Zhodně ten úvod povídá tomu, že to nebudou jen ty nakopávané balóny a starý nudný fotbal. Karel Šíp to chce všechno hrát v moderním pojetí a ofenzivní náladě. Tohle offside není, ale Šmucer to měl na dlouhou nohu. Šmucer je opravdu hladový. Skoro až by se chtělo říct, že dosahuje té golové chuti jako Luis Suarez. Naštěstí tady nikoho nepohryzal. Ale kdo ví, co tkví v golových choutkách Michala Šmucera. Tady je už Jindřišek s nákopem od rohového praporku. Další Michal, teď už Kadlec, ale to je o poznání horší střelec než Šmucer. Taky to podle toho dopadlo. A Viktorka zatím lehce v ofenzívě, ale hlavně se těžko vymotává z toho silového nátlakového fotbalu Bohemky. A co dělat, aby se vůbec dostali na naší polovinu? Teď tu jsou, ale moc dlouho s držením balónu tady nepobývají. Od nich jsme čekali něco úplně jiného. Větší držení míče a hlavně přesnost v rozehrávce, což se moc neděje. Bolek stále hasí šance domácích. Čičovský. To je samozřejmě silný chlap, ale ztrácí míče. Šmucer mu dává co proto a teď to vypadá na další corner, neboli rohový kop. Svou premiéru rohového praporku si odbyde i Tonda Panenka. Bylo to špatné. Michal Kadlec pálil balon jen do stojícího Čičovského. Podívejte se na to, Růžička, jakou má chuť. Procházka ho brání velice natěsno a Šmucer 185 cm lehce jsem sám sebe přiblondil, ale no, dobré postavení a hlavička nebyla vůbec špatná. Takže za chvíli se dočkáme konce prvního poločasu, ale vidíte i to tu televizní atmosféru se znakem ČT Sportu, takže to ještě dodává na atraktivitě utkání. 1-0. Hlasatel upozorňuje na rekonstrukci stánku, tak to je asi nepříjemnost pro diváky, ale odškodnění budiš ten jeden gol Michala Šmucera. Naběhal toho nejvíc, taky už je nejvíce vyčerpan z celého týmu. Nějaká kondička, to nikdy nebylo úplně moje, ale gol se počítá ze všeho nejvíc. Takže jdeme na druhou půli. Růžička
snaživý to záložník. Ještě trochu přesnosti a bude to úplně ideální šmucr. No, s levačkou si úplně nepotykal a skončil pár metrů od brány Kolmana Bolka. Možná mu ta třináctka na zádech trochu nosí smůlu. Nevím. Ale tím to není úplně den Kolmana Bolka. No, tohle vypadalo vážněji, než to skutečně skončilo. Míč na boční síti. Kolmanovi Bolkovi vlasy na hlavě hrůzou nevstaly, protože už jich tam opravdu nemá mnoho. Tak či onak, to bylo offside a rozehrává Viktorie Plzeň. Jindříšek, poctivý záložník. Hora, zase Růžička. Tak Růžička je dobrý v běhu, ale zase dribling a práce s míčem. A je hold spíš taková druholigová úroveň a to úplně nejde. No, teď spustili silný pressing Viktoriáni. Se dočkali hned balónu. Ale to takové těžké hazenkářské obléhání naší brány. Z toho vykoumá Hořava. Přihrávka na Dana Koláře. Stále Hořava. No, opravdu jako playmaker to má velmi těžké. Této pozici je také Pavel Horvát, ale ten tam byl někde ukrytý, hodně vzadu. Moravec. Stále Moravec. Bude střílet. A taky, že ano, pěkná táhlá rána. Kolman Bolek stačil zareagovat, ale bylo to tak na to vytěsnění, na rohový kop. Bylo maximum. Tak teď Moravec opět může pálit. Sice se tento pokus zapíše do střeleckých statistik, ale jasně mimo branku, takže žádné vzrušení pro hosty. Kub Hora určitě prožil to nejlepší v Plzni, přijít zahrát si Ligu mistrů, to je sen pro každého českého kluka. Moravec po třetí šel na bránu, po třetí neúspěšný, ale snaha se mu odepřít nedá a třeba to může takhle nevycházet, ale přijde tam po čtvrté a bude z toho branka, kdo ví. Hořava a nejčastěji z plzeňských míč na kopačkách. No, teď Cech. Cech je dobrý obránce, on to umí sklidnit před pokutovým územím a dělá tam zmatky. Ou, teď Horvát. A vidíte zase ten strašný klid na kopačkách Cecha. Hora. Růžička snad už zpracuje lépe. Jindříšek. Antonín Panenka. Velký technik, dobrá rána. Plzeňáci odklízejí balón až na aut. To už je 78. minuta. Zatím jasná dominance Bohemians 1905. Plzeň tam má spíš takové náznaky, ale ani se nedostali k finální přihrávce. Což je tristní na to, že Plzeň loni dávala hodně gólů. Šmucr. No! Ole, ole, gololololol, ololol. Tak. Pánové drazí, tohle to je možná gol měsíce,
Bolek absolutně bez šancí, on je to menší golman, ale i tak ta rána byla parádně umístěná. Zatím myslím, že jenom Michal Šmucer skoroval. Je to podobné jako v Dynamu. Akorát jeho nevýhoda je, že se strašně rychle vyčerpává, ale přes tu nízkou energii má pořád dobrou střelu. A vám klidně ukážu Šmucerovo statistiky, potom není to žádný gigant, ale prostě střela ze střední vzdálenosti. To on umí. No, tak ještě, no, už to nestihne. Přeci jen už jsou poslední minuty zápasu. Pavel Vrba ještě zkusí skorigovat stav. Takže zřejmě střídá Hubníka za někoho ofenzivnějšího, přesně tak. Kovařík ještě dostane takové 3 minutky na hrací ploše. Mucr úplně sám, co tam může vykoumat. Spoluhráči už se soustředí hlavně na obranou činnost. Dávají tam Šmucera trochu ve štychu, ale Horvát, Daniel Kolář. No, tak konečně se Plzeň taky probudila. Byl tam Kolář ještě držený, což se jedně dalo pískat, ale on nedělal žádné teatrální pády. Je tady konec. Domácí diváci mohou být spokojeni. Tak hlavně Michal Šmucer se opět prosazoval. Ale hodně mu pomohly křídla Moravec i Růžička. A i Tonda Panenka, i když byl téměř neviditelný, tak tam odvedl velké perzum práce. Budem se na to ještě moc podívat. Tady to byla chyba Čišovského. Další rány. Ještě Bolek toho vykryl docela dost. Ale Čišovský jakoby mi připomněl zápas Brazílie-Německo, prostě ta nedisciplinovanost tam byla hold a Plzeň to odnesla 2 góly. Dan Kolář, asi jediná vážnější šance. Bohužel pro něj bylo to nepřesné. Martin Cech. Ani se tomu tolik nedivím, protože on opravdu odvedl hodně práce. Klídek, rozvážná obrana, dal by se přirovnat k Thiagovi Silvovi, když teď to točím vlastně ten díl mezi semifinále a finále, takže nevím, jak bude Thiago Silva o 3. místo bojovat, ale jestli to bude jako Martin Cech, tak se máme na co těšit. No, statistiky jasně pro Bohemku. Kdyby to bylo na světovou třídu, tak se obávám bezgolové remízy. Takže takhle to aspoň bylo zajímavější. Obránci podrželi a třeba to příště bude jiné. Zase soupeř se bude více tlačit, no uvidíme. Každopádně tým odvedl kompaktní, solidní práci. Já se budu příštích dílů zase těšit a doufám, že budete Bohemku sledovat i nadále, třeba už to nebude tak jednoduché jako dnes. Takže mějte se a zatím ahoj.